predikoval velké dopady ruské agrese. Mohou mít podobu nepokojů, nefunkčních veřejných služeb nebo politiků, kteří nebudou vědět, co komu slibovat, řekl. No a jak si stojíme a jak to, že ruská ekonomika dosud neskolabovala? Prorektor Vysoké školy ekonomické v Praze Pavel Hnát je mým dnešním hostem. Vítejte, dobrý den. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak tenhle měsíc už to bude neuvěřitelný rok od chvíle, kdy začala ta poslední agrese ruská na Ukrajině. Mělo být Rusko už, alespoň podle těch predikcí, které padly tenkrát, tak mělo být Rusko už dávno na kolenou. Takže jak to, že není? Já musím říct, že jsem si musel trošku v přípravě na ten dnešní rozhovor najít data, protože není úplně mým koníčkem sledovat ruskou ekonomiku. Chápu, že to téma je velké a chci tím i trošku říct, že se těch, kteří predikovali, musíme malinko zastat. My jsme vlastně predikovali něco, co je bezprecedentní. Ať už rozsahem, ať už tím, jaké nástroje byly použity, takže to, že ten odhad třeba úplně nevyšel, je asi pochopitelné. Jasně, jako všichni se potýkali s nevyzkoušenou situací. Na druhou stranu, když jsem si teda četl některé ty reporty, které vyšly třeba na konci loňského roku, jaké ty dopady skutečně jsou, tak všechny začínají tím, že vlastně sankce nechtěly potrestat ruskou ekonomiku en bloc, dokonce jsou tam nějaké výjimky z potravy na věci, které potřebují obyčejní lidé pro svůj život. Ale měli zasáhnout právě ta odvětví, která může Rusko používat k tomu, aby eskalovalo tu vojenskou agresi. Podařilo se. A tam si myslím, že se v zásadě podařilo. Samozřejmě to, co my vnímáme nejvíc, je ropa, plyn. A tam samozřejmě jsme žádnou zásadní ránu Rusku nezasadili. Já musím říct, že jsem až mile překvapen, jak my jsme se docela efektivně dokázali té závislosti zbavit. Samozřejmě to, že okamžitě se většina té poptávky přepnula na Čínu, Indii, asi zase se dalo předpokládat. Ale co se týče nějakých jakoby menších odvětví, která tolik nevnímáme, ale jsou pro Rusko strategicky důležitá, tak tam skutečně čísla ukazují, že ten propad nejenom mezinárodního obchodu, protože my nekupujeme, ale i to, že oni nejsou vlastně schopni dovést tu technologii a součástky, které nutně potřebují, tam je ten tak dopad. Mimochodem, jeden z dopadů právě toho faktoru, který popisujete, je to, že letadla mají největší poruchovost historickou, jakou kdy ta ruská letecká skvadra měla. Byl loni nejvyšší počet těžkých nehod těchto letadel. Tak to souvisí samozřejmě taky s těmi sankcemi, ale mě zajímá, dopadly ty sankce tedy na součástky pro vlastně všechny stroje, automobilový průmysl dolů, je to tak, ale celkově ta ekonomika, když jsem se dočetla, že ten pokles za loňský rok, který jsou čísla, která postilo samotné Rusko, takže nevím, jestli mám věřit, ale byly kolem 4%, pouhých 4% poklesu, tak jsem si říkala, to tedy není moc na to, jak jsme se snažili. Mezinárodní měnový fond mluví tak o 7-8, takže ono to bude asi někde uprostřed. Na jednu stranu to není moc, na druhou stranu skutečně selektivně ty dopady můžou být drastické. A ještě je potřeba říct, že hospodářský růst je nepříjemný v tom, že ono ani tak nejde o to roční číslo, které teď vydá statistický úřad, ale ono jde o růst v dlouhém období, o potenciál růstu a ten se Rusku snížil dramaticky. Nejenom těmi našimi sankcemi, ale i těmi ztrátami na lidských životech a mobilizacemi. Prostě ve chvíli, kdy je mladý člověk mobilizován místo toho, aby pracoval v auditorské firmě, tak je to prostě dopad jak na konkrétní HDP, tak také na potenciál té ekonomiky. Mimochodem ten úbytek těch mužů, kteří byli mobilizováni, tak ten je už taky vidět. Tady. No jistě. A to jsou věci, které budou trvat dekády, že? To není něco, co se za 2 roky vrátí zpátky. Proto počkejte, vy myslíte, že budou 10 let ve válce? Nebudou, ale rozhodně se nevrátí minimálně stejní.
řekněme. Jo? Válka samozřejmě na člověka, jeho schopnost se dál začlenit do běžného pracovního života, pracovat 12 hodin denně v auditorské firmě, prostě má dopady. Jo? Takže tohle to jsou skutečně věci, které budeme měřit na dekády. Rusko na tom se svým nějakým potenciálem nebylo dobře ani před válkou. Že? Všichni kritizovali Rusko za to, že se příliš spoléhá na ta primární odvětví, že nemyslí na nové technologie, a to všechno se těmi sankcemi rapidně zhoršilo. Jasně, jasně. Nicméně celkově proti těm predikcím, že se ruská ekonomika zhroutí, zcela zhroutí, tak tyhle prostě nevyšly, tyhle predikce. Ano, ano. A já se ptám, myslíte si, že jsou ještě nějaké sankce, které zbývají Západu k využití, aby se nějaká citelná rána té ruské ekonomiky dotkla? Ještě bych možná předeslal, že zejména ty finanční sankce opravdu dopadly drtivě. Jo. Když se podíváme na čísla o přímých zahraničních investicích, který zase ekonomika typu Rusko prostě potřebuje. Oni potřebují investice, které nesou technologie, dobrá pracovní místa. Já vím, ale tam je místa. Dopad středně až dlouhodobý. No takže... ale na čísla, která máme teď k dispozici, a samozřejmě všechno je to zkreslené těmi aspekty, o kterých jsme mluvili, ten je citelný. Představte si, že by jeden rok do České republiky nepřišly žádné zahraniční investice a naopak jich třeba tolik, co loni odplynulo. Prostě to bychom cítili my všichni. Nicméně nic z toho se zatím tohle se nedotklo. Tohle se Rusku děje. Jasně, ale to se zatím nedotýká životní úrovně těch lidí. Tak mi řekněte, jestli co dopadlo a jestli vůbec něco zásadně dopadlo na životní úroveň Rusů za uplynulý rok. Já si myslím, že životní úrovně Rusů se to naopak dotýká velmi citelně, protože vlastně ten režim teďka napřimuje všechny rezervy, které má na to, aby vlastně mohl podpořit tu válečnou mašinérii. Jasně. A vlastně to první, co obětujete, je ta životní úroveň těch Rusů. Já myslím, že zrovna my s tou naší historickou zkušeností si to dokážeme docela hezky představit. Víte, že za komunismu životní úroveň tady jakási byla. Mnoho lidí vám řekne, že to vlastně bylo lepší než dnes, protože tím, jak všichni měli nic, tak si nikdo nic nezáviděl, ale všichni si pamatujeme, jak jsme vlastně tady na koleni si vyráběli imitace západního zboží. No hlavně jo? Jsme nikam nemohli. A nikam jsme nemohli. A vlastně v této situaci ta běžná ruská populace, a teď asi je velký rozdíl, jestli se bavíme o lidech v Moskvě a v Petrohradu, kteří prostě byli zvyklí na ten stejný standard, jako máme my, že přijdete někam, zaplatíte iPhonem, neřešíte internet. A to je najednou pryč. A to přece zase, když si my dva představíme, že najednou bychom prostě ten chytrý telefon v ruce neměli. Jednou mi děti vyplácali data v mobilu a já jsem nebyl schopný ani zaplatit na benzínce, protože už jsme tak strašně závislí prostě na těch zjednodušovátkách. A ono to samozřejmě není, že bych trpěl, ale můj životní standard tím významně poklesl. A to si myslím, že se děje v těch velkých ruských městech citelně. Já jsem se ptala na ty sankce, které máme ještě v kapse, případně připravené. Jsou nějaké takové? Já, co to tak sleduju, tak vlastně ty sankce dneska už jdou spíše směrem na ty jednotlivé lidi. To znamená, rozšiřuje se ten okruh lidí, které chceme trestat adresně. To je moderní, já nedokážu posoudit, do jaké míry je to možné. Tudle čteme, jak Lukašenkova rodina si užívá v těch nejlepších evropských letoviscích. To znamená, já skutečně na tohleto nejsem odborník. A zase známe to z toho komunismu, že každé pravidlo jde nějakým způsobem obejít. Jasně, takže ale ještě... myslím si, nějakých jako velkých makroekonomických věcí už tady moc nemáme. No, ještě mě maně napadá, jestli prostě nejde zastavit veškerý biznis s Ruskem. Nejde, protože tam, kde zastavíte ten legální, ten tradiční, tak rozkvete ten ilegální, jo? Což je na jednu stranu krásné, že lidé si poradí. Samozřejmě pokud jste ten, kdo má rád řád a pravidla, tak je to trošku frustrující, ale je to přesně tak. Tam, kde se zakázal oficiální dovoz, hned přispěchá černý trh a nedělejme si iluze. Oni se nakonec třeba zrovna k tomu iPhoneu dostanou, protože se prostě veme v čínské továrně. A jenom nebude mít ten finální brand, ale prostě nikdo ho na černém trhu doveze. Ne, to jasně, teď uvažujete čistě ekonomicky, ale kdybychom měli uvažovat také částečně
eticky, jestli to jde. Tady bych se možná maličko ohradil, ekonomie má v sobě obrovský etický rozměr a to, že já tak trošku to zlehčuju, jenom chci jako ukázat tu realitu, že vlastně, dobře, zastavit veškerý obchod by asi znamenalo obehnat Rusko zdí, která by byla nepropustná, jo, jinak prostě no a... ekonomické aktivitě nezabrání. Ne, já to chápu, o nicméně prostě to, že i po válce, ten konec nevíme, kdy bude, ale i po té válce by měla pravděpodobně fungovat nějaká, řekněme tomu, ekonomická studená válka, že prostě ty sankce nebudou jen tak povoleny. Tak s tím souhlasíme. To si myslím, že nás čeká, jako ten návrat k úvozovkách normálu je vlastně už asi nemožný. Na druhou stranu, Rusko se sice přeorientovává na ty asijské a východní trhy, ale ono je na ně daleko méně napojené infrastrukturou. Něco jiného je dovážet ropu, plyn, zboží do Evropy, kde máte ropovody, plynovody, železnice, silnice, budované stovky let. Jasně. A něco jiného je najednou to hnát na Dálný východ. Takže ono samozřejmě to překlopení se na ty východní trhy nejde samo a stálo by obrovské investice, které právě teďka to Rusko nemá. Jasně, ale je to ale dlouhodobě je to řešitelné, určitě, samozřejmě, určitě. Protože když místo západní Evropy začaly být asijští odběratelé ruských energií, tak to taky nějak šlo a určitě, jde to. Určitě. A bude to čím dál tím lépe, protože zase proč oni by si tu levnou energii nekupovali? Jasně, jasně. Mimochodem, myslíte si, že z té případné studené války, myslím ekonomické, teď s Ruskem, že kine něco pro Evropu nebo pro Západ obecně špatně? Na jednu stranu, už jsem to možná naznačil, jsem až jako mile překvapen, jak jsme tu reorientaci zvládli. Jo. Jenom si představme, že by nám někdo před 5 lety řekl, že nebudeme kupovat ruský plyn a ropu. No, tak si říkám, to přece není možný, to no, nemůže ta Evropa vydržet. A zvládli jsme to. No, jenom připomeňme, že vy sám se predikoval to, co jsem řekla v úvodu, že nás čekají lidové bouře, když to přeženou a tak dále. A nic z toho naštěstí, zaťukejme to, nic z toho naštěstí nedopadlo, takže nejen Rusko, ale i Západ z toho vychází mnohem lépe, než jsme čekali. Já jsem teda ten náš rozhovor si pustil, já jsem ty sociální nepokoje spíš připisoval chudým zemím hladu a myslím si, že ještě nemáme vyhráno. Jo. Vemte si, inflace vysoká, tady byla jeden rok, až tady bude, a teď nechci být škarohlíd, no ne, 3, 4, bude dlouho, že? Tak pak to bude všechno jiné. Zrovna včera, než jsem šel spát, tak stávky Francie, Británie, Belgie. Jo, jasně, ono, ale stávky byly, když nebyla ruská agrese, speciálně v té Francii, mají hlubokou prostě tradici. To napětí v té společnosti vlastně asi cítíme všichni, řeší se témata, která by se dřív neřešila. Takže myslím si, že ještě nemůžeme říct, že jsme tohle zvládli a že nás žádné, nechci říct převraty, ale třeba ne úplně optimální volební výsledky, třeba z pohledu pravicově konzervativně smýšlejícího člověka, jasně, že nás nečekají. Tak ale když jste mě takhle hezky nahrál, tak já malinko odbočím. Když jste zmínil tu inflaci, máte pocit, že Česká národní banka pod vedením Aleše Michla to vede dobře? Úplně ne. Na druhou stranu, i minule jsme se bavili o tom, že zas to není tak jednoduché, že by třeba zvyšování sazeb okamžitě zafungovalo. Zaplať pánbu nám funguje ten kurzový kanál. Jo? Koruna je nejsilnější v docela jako dlouhém horizontu. A to my nám proti té, o peníze. Ale tohle nám proti té inflaci docela slušně pomáhá a to je taky něco, co částečně způsobila Česká národní jasně, banka. Ale víte, včera já vám řeknu, ve včerejším našem pořadu Jany Klímové kolegyně, který se jmenuje Peníze a vliv, tak David Marek, ekonom, tam prohlásil, že to, co dělá Česká národní banka, je způsob neboje proti inflaci, která je vlastně tím úplně nejzásadnějším problémem, který teď má česká ekonomika. Je to selhání centrální banky, řekl doslova. Takže vy nemáte pocit, že selhává? Asi bych to takto neformuloval. Na druhou stranu bych čekal, že by fungovala razantněji. To
uznávám. Na druhou stranu centrální banka je v podstatě, když jde o to rozhodnutí o sazbách, je prostě konsenzem těch, kteří jsou v bankovní radě, a zřejmě není překvapení, že ta bankovní rada je dneska sestavena z lidí, kteří jsou spíše konzervativní ve chvíli, kdyby šlo o to zvyšovat sazby. Spíše hledí na ten negativní efekt, který to může některým skupinám obyvatelstva a podnikatelů způsobit, a méně hledí na to hledisko, které jsme spolu diskutovali my, to znamená konzervativního člověka, tvořící úspory, který teď sleduje v přímém přenosu, jak mu úspory erodují. Musím říct osobně, že mě argumentace Aleše Michla fascinuje. Protože když se chlubí tím, že my máme historicky nejvyšší úrokové sazby 7% a neřekne k tomu ale inflaci 15%, tak a že tedy lidé by měli spořit, no tak to se musíme usmát. My, kteří, a to jsou snad všichni z nás, kteří si umí porovnat 15 a 7, tak ví zhruba, o kolik přicházíme. Ano, jenom to bohužel není tak, že kdyby to bylo 15 a 15, že by to fungovalo. Jo? Prostě ta sazba, samozřejmě běžná poučka říká, když vám začíná růst inflace, zvedněte sazby, ale my už jsme tenhle ten bod překonali. Já bych asi byl pro to, aby sazby byly o něco vyšší, to určitě, ale ono by to třeba skutečně ten problém neřešilo. Ne, já nevím, na čem to závisí, jestli by to zabralo, nebo by to nezabralo, ale to, co vím, je, že Mezinárodní měnový fond říká Michlovi, zvyšte sazby, že jeho vlastní modely České národní banky mu říkají, zvyšte sazby, a on urputně... Je to politická ekonomie, jo? Není to ani politika, ani ekonomie, je to politická ekonomie, a ti lidé byli, víme kým, víme proč, zvoleni do bankovní rady a mají prostě názor na tu věc jiný, a možná těmi svými opatřeními prostě prospívají jiné části společnosti, než jsme my. Možná, že ta část společnosti, jako jsme my, není ta nejradikálnější, a proto to tak často dopadá, že ta říkáte, prostě to je důvod, proč střední vrstva zaplatí veškeré náklady. No tak bylo to tak v historii mnohokrát, a střední vrstva je střední vrstva nejenom proto, že je ve středu s nějakými bohatstvími, ale ona je ve středu i názorově. To znamená, je to ta vrstva, která nesahá po radikalizaci. Ano, říká prorektor Vysoké školy ekonomické v Praze Pavel Hnát, který je mým dnešním hostem. Nicméně vraťme se ještě k těm dopadům ruské agrese na západní ekonomiku. Už jsme řekli, že se s tím evidentně Západ prostě pere mnohem lépe, než jsme očekávali. A co si myslíte, že v těch skvělých výsledcích vlastně zatím celého Západu hraje tu největší roli? Že jsme tak rychle přesedlali u těch energií, nebo je to něco jiného? Já bych asi nepoužil slovo skvělé, jo, samozřejmě ekonomická situace i na Západě je těžká. Myslím si, že jsme tady prokázali určitou schopnost rychlé transformace. Možná jsme mysleli, že už jsme ji i dávno ztratili. Jo? Ten snadný život těch posledních dekád vlastně vypadal, že už si jenom umíme užívat a že nejsme na problémy připraveni. Já myslím i takové ty, možná to bude znít jako kliše, ale i ty věci o solidaritě a že Evropa byla skutečně schopna se ujednotit na nějakém konsenzu, ačkoliv to není jednoduché a ačkoliv to rozhodně nebylo tak rychle, jak by to mělo být, a určitě vždycky je tam nějaké to zlobivé dítko, které nesouhlasí, tak už to, že ty země v takhle těžké situaci se dokázaly ujednotit na nějaké strategii, postupu, investují spolu, neškodí si, je vlastně docela hezká vizitka. No, není zarážející na druhou stranu, že o ten... přechod, který jsme zvládli teď během pár měsíců, jsme usilovali 10 uplynulých let naprosto marně. A že západní Evropa tudíž evidentně je schopná rozhodnutí výhradně pod tlakem? Ale to já skoro říkám dlouhodobě a skoro říkám, že to tak vlastně platí pro člověka obecně. Jo. V té ekonomii je to ještě jakoby složitější v tom, že abyste začala skutečně měnit nějak své chování, návyky, potřebujete skutečně incentivu, impuls. A u těch velkých makroekonomických věcí je to většinou o tom, jestli se vyplatí investovat
investovat do těch nových technologií. Jo, veme si třeba ty břidlicové plyny, není to nic hezkého, ekonomicky nebo ekologicky strašně těžké, ale do toho se prostě nedala ani koruna, dokud se to nevyplatilo. Prostě v té ekonomii pořád musíte poměřovat tu míru vašich vstupů a výnosů a ve chvíli, kdy byly úrokové sazby extrémně nízké a všude se dařilo, tak vlastně vůbec nebyla ekonomická incentiva k tomu, aby se investovalo do něčeho alternativního, do něčeho jiného. A v tu chvíli teda buď to počkáte, až se změní ten ekonomický cyklus a prostě vyplatí se investovat, anebo přijde šok tohodle, řekněme, politického, z ekonomického hlediska trošku exogenního typu. Tohle nikdo nemůže do ekonomických modelů napasovat, že bude nikde invaze a nikde válka, nikde tornádo. A prostě jste donuceni jednat. Na druhou stranu to, že jsme to zvládli na tuhle tu zimu a možná příští, to není ta transformace, o které slýcháme v tom Green Dealu. Jo? Tam opravdu ještě Evropa teda se bude muset bavit hodně o tom, jestli to za to stojí a jak toho dosáhnout. Mluvíte o Green Dealu. Takhle, takže vy patříte k těm opatrnějším. Ano, to, myslím, že jsme to minule taky probírali. Já samozřejmě vnímám, že je potřeba planetu bránit, vnímám, že mladí lidé už to berou jako integrální součást svého života, že jsou ohroženi klimatickou změnou. Já úplně to tak ještě v sobě nemám, ale spíš si říkám, jestli to, co děláme, opravdu povede k tomu cíli a jestli ty náklady, které to bude mít, nepřeváží ty obrovské náklady s nejistým výsledkem, tak by se to dalo shrnout. Mimochodem v momentu, kdy logicky i celý Západ se potýká s věcmi, které jsme zmínili, inflace, růst cen, tak zdá se vám opodstatněné, aby jsme si současně zvyšovali ceny tím, že budeme nutit firmy vlastně k přizpůsobení se cílům Green Dealu? Čistě ekonomicky vlastně ano, protože je až jakoby, nechci říct nemravné nebo neetické, jak levné energie byly. Energie je něco, co bytostně potřebujeme. Je to něco, co má obrovské negativní externality, obrovské třeba dopady na životní prostředí. A to, jak to bylo levné, vlastně bylo proto, že jsme tyto externality často nechtěli vidět. Jo? Už možná jsme se bavili o tom, že zisk je v té naší západní společnosti vždycky soukromý, ale ztráta je velmi často celospolečenská, veřejná. Jo? A vlastně u těch energií to tak bylo. To znamená to, že energie musí být dražší a že s nima třeba musíme daleko víc šetřit. Zase si vemte, jak se teďka píše, jak lidé začali šetřit. Jo? To přece není špatná zpráva. Jo? Kdyby jsme to dělali v mírových dobách a vyšly titulky, lidé dokázali uspořit 20% energií, tak je to přece vlastně nádherná zpráva. Ale je to zase přesně o tom, proč by to bývali dělali v době, kdy bylo levno a nebyl stres. Takže bohužel ta lidská povaha zřejmě je o tom, že my musíme dostat ten impuls, který nás vlastně donutí trošku to naše chování. A v tomto ohledu, že bude energie o něco dražší, než byla leta, je za mě ekonomicky vlastně správně. Říká prorektor VŠE Pavel Hnát, můj dnešní host. Zajímalo by mě, existují nějaké odhady o tom, kolik vlastně západní země stály ty nejen sankce, ale i ty zbrojní dodávky na Ukrajinu? Já jsem tušil, že na tohle to dojde, ale musím, že jsem žádná konkrétní čísla nedohledal. Myslím si, že ani takhle jakoby západní ekonomové se snaží neuvažovat, protože tady skutečně, říkám, to téma války je samozřejmě hodně náročné, ale my se tady vlastně bavíme o tom, jestli tím, co děláme, vlastně nezabraňujeme eskalaci toho konfliktu a potom ve výsledku každá vynaložená koruna je vlastně dobře. Nepříjemné by bylo, kdyby to třeba takhle nebylo, kdyby to nevedlo k té eskalaci, nebo kdyby to naopak vedlo k větší eskalaci a pak zase ty ztráty jsou samozřejmě obrovské. V každém případě, abych vám úplně neutekl z té otázky, budeme se určitě bavit o jako celých procentech hrubých domácích produktů. Jo? Tady už nemůžeme ani mluvit o milionech, miliardách, tak tady už si skutečně. Jako... Ale vzhledem k tomu, že vlastně vše, co z našich skladů, a teď mluvím o západoevropských zemích a Americe samozřejmě, to je nejvíc, že všechno, co se posune směrem na Ukrajinu, se musí doplnit a to jsou tedy konečně ty zvýšená procenta do rozpočtu Severoatlantické aliance, která jsme nebyli nikdy schopni řešit, vlastně do té finální výše řešit. A zároveň je to HDP, že? To, že se někde vyrobí
nové a modernější tanky za ty, které jsme nikam poskytli, to je samozřejmě obrovský biznis. To jako vnímáme všichni. Není to poprvé, co vlastně válečné výdaje jsou určitým jako motorem růstu. Jo? Hmm. Samozřejmě není to ten moderní růst, který bychom chtěli, ale zase na druhou stranu, a zase ono se to neříká úplně snadno, je to velké zjednodušení, ale vemte si, jakého technologického pokroku lidstvo dosáhlo právě v dobách válečných, ve chvíli, kdy hledalo, jak se co nejefektivněji zničit. A po té válce je z toho najednou medicína, energetika. Ano, jo, bohužel to je ten známý příměr z Hvězdných válek, vznikla teflonová pánev. Ale ne, stejně by mě ale zajímalo, teď se vás ptám čistě jako ekonoma. Jestliže jakákoliv západní země tam prostě dováží, posílá ty zbraně, tak a nečeká peníze, protože to je investice do vlastní obrany, tak ale jestli za to může čekat nějaké lepší postavení třeba v bitvě o investice na Ukrajině po válce? Zase jsme tady na tenkém ledě morálky, etiky. Obávám se, že samozřejmě ano, očekávají, že tak, jak investovali, tak se jim to bude vracet. Budou se svým způsobem, když to dobře dopadne, rozdělovat teritoria, kdo kde bude pomáhat. A viděli jsme to zase mnohokrát, Irák, Irán, prostě někteří tam prostě budou dřív, rychleji, velké korporace pochopitelně budou mít výhodu. A zbrojní dodávky prostě pomohou. Ano. Tak. Prorektor VŠE Pavel Hnát byl mým hostem. Já jsem tomu ráda. Děkuju moc. Já moc děkuju. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.